Dobrý den, jsme na návštěvě v centru Prahy, v prostoru, který si myslím, že je skutečně jedinečný a unikátní. Je z konce 20. století a názory na něj se hodně liší. My vám ho dneska podrobněji ukážeme. Jsme v Praze na náměstí Václava Havla, pár metrů od Národní třídy a přišli jsme se podívat na komplex budov známý jako Nová scéna. Nejedná se tedy o jednu stavbu, podíváme se dneska na tři, na tu hlavní a další dvě provozní budovy. Nepodíváme se na historickou budovu, ale na to, co se tady stalo na začátku 80. let. Stojí to za to. Na tohleto místo se odehrála celá řada architektonických soutěží, naposledy v 60. letech, kdy zvítězil Bohuslav Fuchs. Bohužel zemřel dříve, než mohl svoji koncepci realizovat, takže se to odložilo a potom pod vedením Pavla Kupky vznikla tahleta základní urbánní rozvaha jednotlivých staveb, které jsou seskupený kolem Nového náměstí, skrz který můžete projít a vizuálně jste v kontaktu s historickou budovou. Ale ani Pavel Kupka svůj návrh nedokončil, protože se to ocitlo v neuvěřitelném časovém presu. Bylo nutné celý tenhle ten komplex otevřít ke 100 letům znovu otevření Národního divadla, tedy v listopadu roku 1983, a na samotnou realizaci zbyl už pouze rok a půl. V Československu tehdy zřejmě existoval jenom jediný člověk, který tuhle tu věc mohl časově zvládnout, a to architekt Karel Prager. Ten se taky o to přihlásil a řekl, ano, za rok a půl není problém, dokážeme to. Ta věc byla nesmírně složitá. Původní představa o budově, kterou vidíte za mnou, nebyla Nová scéna, nebyla divadelní budova. Měla to být kulturní stavba, která má sloužit jakýmkoliv různým produkcím, výstavám, setkáním, ale tehdy Praha dokončila Palác kultury a řekla, ne, tohle nechceme. V tu chvíli padlo rozhodnutí, bude to patřit divadlu, bude tam Nová scéna, je potřeba to předělat a přeprojektovat, ale bylo to v době, kdy už tady stála nosná konstrukce a byla podmínka, že nic z ní se nesmí vyhodit. Takže asi největší změnu, kterou tady Karel Prager provedl, vidíte za mnou. V momentě, kdy padlo rozhodnutí, nebude to obyčejná kulturní stavba, ale divadelní budova, tak bylo nutné ji obléknout do fasády, do pláště, který má zcela jiný akustický vlastnosti, než jak to bylo zamýšlený původně. Když se tady ocitnete v okolí, tak zjistíte, že tady jezdí spousta tramvají, spousta aut, spousta hluku, spoustu zátěže a ta budova tomu musí nějakým způsobem odolávat. Výsledkem je dneska 4306 takzvaných televizních obrazovek, neboli tvárnic z foukaného skla, který vlastně dělají tuhletu bariéru mezi vnitřkem a vnějškem, a zároveň je to pochopitelně ta nejikoničtější věc, kterou každý vidí, každý si pamatuje, každý si nějakým způsobem k ní vztahuje, a pro mě je zajímavý, že úplně zastiňuje všechno ostatní. Že kdykoliv někdo mluví o Nové scéně, tak mluví o tom jednom konkrétním baráku a na ty ostatní se moc nedívá. Vstoupili jsme do interiéru přízemí z Národní třídy a tam vás uvítá takovýhle monumentální půlkruhový schodiště obložený zeleným kamenem, nad kterým se nachází fantastická stromová plastika, která zároveň svítí, a všechno vás vede nahoru do vyšších pater, kde se nachází to podstatné. Jsme v prostoru druhého podlaží a to je věnováno šatně. Myslím si, že je docela pěkný si tady prohlídnout, jak vypadají jednotlivý věšáky a tenhle ten rozměrný pult, takže je to důležitá, vážná věc, ale nedávno se zjistilo, že to nemusí být jenom šatna a ten prostor před šatnou může fungovat jako kavárna. Znáte ji pod názvem kavárna Nona a myslím si, že tohleto změnilo vnímání tohohle baráku víc než cokoliv jiného. Najednou se z toho stalo populární místo, kam kdokoliv může přijít a může se právě konfrontovat jak s Národní třídou, tak s původní kvalitou architektury.
nejsem zrovna velký fanoušek toho, jak to uvnitř tady v kavárně Nona vypadá, ale je tady celá teda původních skvělých věcí. Je tady nádherný podhled. Když se ocitnete na baru, tak si můžete prohlídnout světla Pavla Hlavy a samozřejmě zase spousta kamene a toho výhledu do té národní třídy. A tyhle ty věci dokážou podržet v podstatě cokoliv, takže už je pak trošku jedno, jak tady vypadá nábytek. Důležitou roli tady má tohleto monumentální půlkruhové schodiště a když se k němu přidá to použití materiálu tohle zeleného kamene, tak je to opravdu nádherná věc. Jsme v prostoru foaje ve 3. patře a jedná se o jeden z nejpozoruhodnějších prostorů, co já skutečně znám. Je převýšený, důležitou roli tady hraje tenhle ten zelený kámen, hadec, pomocí kterého nám Kuba zaplatila část dluhu, takže najednou jsme dostali k dispozici obrovské množství materiálu, který se dal využít. Nahoře je úžasný podhled a celému tomu tady dominuje sklo, plastika, tahle ta svítilná skleněná plastika od Pavla Hlavy a Jaroslava Šturzy. Takže všechny ty věci, které tady najdeme, jsou velký, vážný, monumentální a udělají na vás obrovský dojem. Není náhoda, že si tenhle ten prostor vybral režisér Ivan Zachariáš pro svůj seriál Bezvědomí, kde hraje roli ambasády v Londýně. Takže vážného a reprezentativního prostoru. Žeralda, si pamatuješ? Já jsem ten s tou českou maminkou. Dobrý večer. Právě jsme vstoupili do hlavního divadelního sálu na Nové scéně a když si vzpomenete na začátek našeho příběhu, protože nebyl původně navržen pro divadlo a byl tady neuvěřitelně časový pres, tak se celá řada věcí nepodařila. Byla tady představa, že tohle to bude opravdu multifunkční, že bude snadný to tady přeskládat, přestavět, upravit. K tomu v podstatě nikdy nedošlo. A to, co tady za mnou vidíte, tady bylo umístěné napevno. A pokud byste to chtěli změnit, tak to trvalo několik dní. A to znamená, že se tomu často opravdu nedělo. Tady ten detail čalouněných pohodlných sedaček, ale s tisíci a jednou záplatou mě vždycky pobaví, ale nejspíš už mě nebude bavit moc dlouho, protože pro tenhle ten prostor se opravdu chystá zásadní rekonstrukce a dá se říct, že tady z toho, co vidíme kolem nás, nezbyde vůbec nic a samozřejmě ani tyhle ty sedačky. To, co za mnou vidíte, bude vypadat zcela jinak. Dneska je tady přístup pouze z horní úrovně, to se změní, ty přístupy budou ze dvou různých úrovní, balkón nahoře bude napevno, ale pod tím všechny další části budou vytahovatelné. Sedačky budou vytahovatelné jak v tom hlavním směru, tak po stranách a dokonce se budou moct udělat i z druhé strany jeviště, takže celá ta věc bude fungovat jako aréna. Takže opravdu bude následovat skutečně multifunkční využití na základě toho, co se tady bude odehrávat. To, co byl sen úplně od začátku, ale z časových důvodů ho nebylo možné realizovat už v 80. letech. Když z foaje ve 3. patře přijdete do hlavního sálu, tak těsně před ním příště udělejte jednu takovou věc. Zkuste odhrnout závěsy, které jsou tady skoro vždycky zatažené. A máte tady jedinečnou možnost zblízka podívat se na tu ikonickou fasádu od dvojice Libenský-Brichtová, abyste se podívali, z čeho se vlastně skládá, jak ty prvky vypadají, protože vždycky to vidíte zvenku, ale možná nevíte, jaký přesný to má tvar a jak to na té fasádě drží. Myslím si, že to je docela zajímavý. Pro ty, kteří si ještě pamatují staré televizní obrazovky, tak to v podstatě má takový tvar. Je to foukaný sklo, takováhle dutá skleněná deska a je foukaná z jednoho jediného místa, z jednoho bodu, vlastně z takového terče, který z toho trčí ven a pomocí toho je to potom do té fasády chycený.
Momentálně se nacházíme v provozním zázemí a já mám docela radost z toho, jak to tady vypadá, a největší radost mám z grafického navigačního systému, který se skládá z takovýchhle jednotlivých písmenek, které se dají bez problémů poskládat, ale mám radost z toho, jak je to jednoduchý, jemný, v hliníkových lištách, malý rozměry a svoji roli to plní perfektně. Labyrintem provozního zázemí můžete přijít až ke světlu, k výhledu do národní třídy, a v tu chvíli pochopíte, že tady je úzký, zajímavý, dlouhý prostor, který má perfektní přístup ke světlu a k výhledu, a dneska slouží jako sklad kostýmů, což by se do budoucna mělo změnit, a já bych měl docela radost, protože si myslím, že ten prostor si zaslouží něco víc. Takže až se v budoucnu ocitnete na zastávce tramvaje před Novou scénou na Národní třídě, tak se schválně do tohohle prosklenýho baráku zadívejte a prohlídněte si ten prostor, kterýho jste si podle mě nikdy nevšimli. My se vám snažíme občas s kamerou ukazovat i prostory, které nejsou úplně běžně přístupné. A teď jsme v takové zvláštní kombinaci. Jsme v provozní budově, což je něco, kam byste se normálně nedostali, pokud nejste zaměstnanci. Ale zároveň jsme v místě, který se jmenuje Národní sauna. Takže opravdu tak, jak se jmenuje, takovému účelu slouží. Můžete si sem zajít do sauny a můžete si sem zajít, i když zde nepracujete a jdete normálně z ulice, akorát se musíte objednat telefonicky předem. Takže když sem půjdete poprvé, tak budete mít pocit, že jste vstupujete někam, kam se dál nedá, ale pak se nahoru dostanete a ocitnete se v docela zajímavém, pozoruhodném prostoru, který vás částečně vrátí do 80. let a je doplněný o nějaký současný intervence. Vstoupili jsme do další provozní budovy, pravděpodobně do té nejvíce nenápadné. Když se tady v tom areálu ocitnete, tak si myslím, že tomuhle tomu objektu jste moc pozornosti nevěnovali. A je to hodně daný tím, že poslední roky byl prázdný. Po roce 1990 tahle ta budova, která byla původně projektována jako restaurační zázemí pro celý areál divadla, sešla do soukromých rukou, byla výjmuta z areálu divadla a dostala se do tohohle stavu, jak to dneska vidíme, v podstatě vybydlené místo. A tuším, že v roce 2016 se divadlu konečně podařilo získat ji zase zpátky, stát se majitelem celého areálu a chystá se tuhletu věc zase přebudovat, otevřít veřejnosti, propojit v přízemí s kavárnou, nahoru umístit několik zkušeben a především propojit s budovou Nové scény, tak, abyste to mohli používat jako jeden celek. Takže si zkuste představit, že od našeho natáčení uplynulo několik let a v tomhletom otevřeném dvoupodlažním prostoru se nachází populární kavárna, která se navíc může otevřít takhle do prostoru piacety, tam expandovat, mít tam židle, stolky, a najednou si myslím, že ta atmosféra bude úplně jiná. Areál Nové scény je každopádně docela zajímavá sestava budov, ale nejenom tím, co vidíte na povrchu, ale i tím, co se nachází pod zemí a úplně na střeše. Pod zemí najdete několik pater podzemního parkování, kam můžete zaparkovat, i když nemáte s divadlem nic společného, takže je to určený pro veřejnost. Jak se vždycky říká, v centru Prahy se těžko parkuje, tady je to relativně snadný. A na střeše se nachází asi největší solární elektrárna centra Prahy. Myslím si, že to stojí za pochvalu, kdy ty rovné střechy těchto moderních budov dneska slouží jako solární panely a Národnímu divadlu to nesmírně pomáhá z hlediska jeho provozních výdajů.
Znám docela dost lidí, kteří milují areál nové scény, a znám taky ale lidi, kteří to úplně nenávidějí. A vždycky jsem přemýšlel nad tím, kde se tahle ta nenávist bere, tak mě napadlo několik důvodů. Jeden z těch důvodů je, že někdo říká, je to takováhle cizorodá prosklená budova, která tady nemá co dělat a ty baráky kolem vypadají jinak. Ale tenhle ten záběr, myslím, prozrazuje, že to není úplně pravda. Národní třída je taková speciální ulice, která je složená z hodně různorodých baráků z různých dob. Každý je jinak vysoký, jinak široký, jinak členěný. A to, že zase je tady nějaký další jiný dům, ten charakter té ulice docela podporuje. Ale myslím si, že druhý vážnější téma je to, že v 80. letech, dá se říct v chudém komunistickém režimu, najednou vznikla takováhle stavba z perfektních dokonalých materiálů, která měla veliký význam, reprezentativní význam. Tak si umím představit, že někdo dovnitř vešel a říkal si, stojíme tady frontu na banány a zároveň vzniká takováhle věc. A takže tehdy ta určitá rezervovanost mohla být pochopitelná. Ale dneska od té doby uplynulo v podstatě 40 let a myslím si, že tohle už není tak důležitý. A důležitý je, jestli to má nějaký kvality nebo nemá. A já si myslím, že je jasný, že má, a není náhoda, že se tahle ta stavba nedávno stala kulturní památkou. Do budoucna se připravuje rekonstrukce, jak už jsme několikrát zmiňovali, a já jsem na to docela zvědavej a doufám, že se podaří podpořit tu určitou otevřenost a propojenost celého toho areálu a že vlastně dostane ještě novou energii.